Ve středověku byl tento hrad známý jako nedobytná pevnost. A ne nadarmo se mu říkalo klíč ku království českému. Více než 100 let právě tady ale také trpěli lidé. To, když se hrad stal vězením, a to ne ani zdaleka jen jednou ve své historii. Právě tady byl totiž vězněn i budoucí český král a římský císař Karel IV. Hrad Loket, tyčící se nad řekou Ohří, je jedním z nejznámějších a nejnavštěvovanějších hradů u nás. Jeho historie je ale mnohem tajemnější, než by se na první pohled mohlo zdát. Neuvěřitelných i děsivých příběhů, pověstí a legend totiž skrývají hrad i město Loket celou řadu. A právě za nimi se dnes vydáme. Loket je městem, které zažilo snad vše, co mohlo. Války, poboření, obsazení cizími vojsky, požáry i pád meteoritu. A zažilo také řadu těch, kteří se později zapsali do historie. Právě v tomto městě bychom se tak mohli s rozdílem mnoha staletí potkat s budoucím vládcem i s budoucím válečným zločincem. V době, kdy tento hrad sloužil ještě jako věznice, tak se přibližně 5 kilometrů odtud narodil jeden chlapeček a tomu dali jméno Karlík. Ne, nebyl to Karlík příjmením, ale Karlík svým křestním jménem. Tenhle Karlík, když odmaturoval, tak zkoušel různá zaměstnání, ale žádné se mu nelíbilo. A tak se ve svých 25 vyučil ještě knihkupcem a v roce 1926 si právě tady v Lokti založil knihkupectví. Pojmenoval ho Dům pro knihu a umění Chebska a jak tehdy bylo zvykem, tak knihy i sám vydával. Mezi nimi třeba Průvodce po Lokti, Pohlednice nebo reprodukce fotografií města. To už ale dělal nejspíš pod svým celým jménem, které znělo Karl Hermann Frank. Jenže jak už to tak občas bývá, tak Frank to tak nějak finančně neuměl odhadnout a tak za chvilku dlužil, na koho se podíval, včetně tiskárny nebo elektrických podniků. To už se ale bohužel pomalu blížila doba, kdy si měl najít opět nové zaměstnání. V roce 1932 tak knihkupectví definitivně zkrachovalo a Frank se začal věnovat politické kariéře. Ani ta ale netrvala tak dlouho, jak by byl nejspíš chtěl. A nakonec skončila 22. května 1946 při poslední veřejné popravě v Československu. To už je ale zase jiný příběh. Za druhou a výrazně pozitivnější historickou osobností, jejíž život byl s Loktem spojen, se už ale musíme vypravit na hrad. A paradoxně začneme tam, kde jsme před chvilkou skončili, tedy ve vězení. Do vězeňských kobek se vlastně vracet nemusíme, protože v době, kdy byl tady na Lokti vězněn budoucí král a císař Karel IV., tak mu ještě nebyly ani 3 roky. Nabízí se myšlenka, proč by pro Boha někdo věznil takhle malé dítě. Jenže ve středověku se to tak nebralo. A když šlo o rodinné a majetkové spory, tak se mohlo celkem bez problémů stát rukojmím třeba i batole. Krom toho pro Karla to v jeho 3 letech nebylo ani zdaleka poprvé, kdy byl vězněn. Jeho věznitelem totiž nebyl nikdo jiný než jeho otec, Jan Lucemburský. A stejně jako tady na Lokti, věznil malého Karla už dřív na Křivoklátě. Původně tady byl i se svojí maminkou Eliškou Přemyslovnou. Tu ale pak Jan Lucemburský poslal na Mělník, takže malý Karel tady zůstal sám, jen se svými chůvami.
Karel IV. Ale podle všeho na loket nevzpomínal nijak ve zlém a později tady často, tentokrát už dobrovolně pobýval. Konec konců jedna z pověstí praví, že právě při svém pobytu na Lokti založil Karlovy Vary, nebo jak se tehdy říkalo, teplé lázně u Lokte. V dobách, kdy tady Karel IV. Pobýval a vyrážel odtud na lov, tak hrad vypadal úplně jinak. A může za to vlastně zase vězení. Tedy, abychom byli přesní, tak ne, že by za to mohlo jen vězení, ale ano, i věznice, která tady na Lokti fungovala mezi léty 1822 a 1948, má na dnešní podobě hradu svůj nezanedbatelný podíl. V rámci přestavby hradu na věznici byla většina budov snížena o jedno patro a dokonce byla zbořena i jedna z nejstarších částí hradu, takzvaná skalní světnice. O vině a trestu, o nesmyslném zabíjení nebo třeba o nějaké té rodinné nepohodě je lecjaká pověst. A nejenom pověst, občas se takové příběhy objevují i v reálné historii. Pověst, kterou vám budeme vyprávět tady na Lokti, je tak krutá, že se velmi podobá i reálné historii. Purkrabí Vosburský byl známý surovec. Životů poddaných nešetřil, proháněl je od rána do večera a spupně se vysmíval jejich nářkům. Jednou si například vzpomněl, že nechá vyčistit hradní studnu. Když tam spadlo 5 lidí, napadlo ho, že by se mohla zkazit voda. O půlnoci poslal byřice pro rozespalé chasníčky a tak dlouho organizoval hygienickou záchranu studně, až tam spadly další 3. Následujícího rána uvalil na poddané, kteří dosud do studně nespadli, zvýšené daně, což odůvodnil potřebou uhradit peněžní výlohy vzniklé vyčištěním studně znečištěné mrtvolami poddaných. Je docela logické, že s takovým přístupem si purkrabí proti sobě poštval úplně všechny. A tak bylo jen otázkou času, kdy se mu někdo postaví a něco mu řekne. A taková upřímnost, tak ta často přichází v opilosti. Ty jednou dostaneš takových pár facek, že poletíš až do svatý země, pravil mu jednoho večera při náhodném setkání před zámkem poddaný Ginter. Ovšem, Ginter vypil v té době už 6 mázů piva, na které nebyl zvyklý, neboť shodou okolností hostil právě toho večera rozmařilý brabantský kupec v krčmě každého, kdo mu přišel pod ruku. Purkrabí se posupně zachechtal, svolal byřice a dal Gintra okamžitě vsadit do hladomorny. Jenže Ginter byl živitelem rodiny. Jeho otec se zabil právě při práci pro purkrabího, a tak na nejstarším z dětí, tedy Gintrovi, zůstalo, aby živel vdovu a 5 malých sourozenců. Gintrova matka se snažila purkrabího uprosit, aby syna propustil. Jenže ten se jí, jak se dalo ostatně čekat, jen vysmál. Magdaléna, tak se Gintrova matka jmenovala, ale nebyla jen tak obyčejná žena. Všichni v okolí věděli, že vládne čarovnou mocí. A kdyby mě to duši stálo, ty vopičáku nadurzelej, mordo skopová, já tě proklínám. Za to, že máš srdce z kamene, ať se teď hned sám v kámen proměníš. Vykřikla Magdaléna a bylo to. Nad Loktem co si zarachotilo, zasvištělo a z čistého nebe udeřil do arkýře blesk. Poddaní dílem omdleli, dílem se rozutekli, dílem dělali mrtvé. Když se znovu odvážili vzhlédnout k arkýři, zjistili, že tam purkrabí není. Za to ale pod arkýřem zela zcela nová díra. Stoupal z ní kouř a náramný zápach. Po dlouhé chvíli zvítězila zvědavost nad hrůzou. Podaní se nahrnuli k okraji jámy. Spatřili tam rozžhavený kámen, větší než koňská hlava. A to je on. Kámen, ve který se měl proměnit zlý purkrabí z Fochburku. Takto ho tady můžou návštěvníci hradu vidět přibližně od 17. století. Podle některých zdrojů je ale tento meteorit, kterým skamenělý purkrabí je, ještě o něco starší. Mluví se o roce 1400 nebo 1422.
Zatímco pověstí o původu tohoto kamene je hned několik, tak o tom, kde se vzal meteorit doopravdy, se dlouho nevědělo skoro nic. Snad jedinou historickou indicií, která by se mohla kamene týkat, nám přináší zmínka v textu Philosophia Vetus Restituta z roku 1669. Lékař a přírodovědec Marek Marků z Lanškrouna v něm konkrétně píše: Jiný kov, také 18. roku tohoto století, spadl z nebe zde v Čechách. Problémem ovšem je, že tento text se vztahuje k události, ke které došlo v roce 1618. To by pak znamenalo, že meteorit je o dost mladší. Jediné, čím si můžeme být opravdu jistí, je, že jde doopravdy o meteorit. Že původně vážil minimálně 106 kilo a svým tvarem se podobal naprosto ideální koňské hlavě. Na hradě Loket je totiž dnes k vidění už jen kopie původního kamene a potom ještě menší kus původního meteoritu. Ale celý kámen už tady dávno nenajdeme. O meteorit měli totiž v průběhu staletí zájem různí vědci a muzea. Velká část tak skončila třeba v Přírodovědeckém muzeu ve Vídni, Národním muzeu v Praze, v Sokolovském muzeu a v dalších sbírkách po celém světě. A jak to bylo doopravdy? Asi žádné kouzlo nedokázalo purkrabího proměnit v kámen, ale mohlo dojít k takové náhodě, že by ho snad doopravdy zasáhl meteorit? Nejspíš ne. A nejspíš ani meteorit nedopadl přímo na hrad. Kdyby totiž došlo k dopadu přímo na hrad, šlo by nejspíš o výraznou katastrofu, která by poškodila nejen hrad, ale i část města. Jenže o podobné události v kronikách ani v jiných písemnostech nenajdeme jedinou zmínku. Jak velké bylo přání dočkat se spravedlnosti v dobách, kdy lidé ani vzdáleně nerozhodovali o svých životech, to můžeme dodnes vidět právě v různých pohádkách a pověstech. Zatímco pro tyto lidi ve skutečnosti neexistovala naděje, že se jich někdy někdo zastane, tak v pověstech mohla vždy zasáhnout nadpřirozená moc a spravedlnosti bylo dosaženo. I pověst o meteoritu, který nakonec zasáhne zlého purkrabího, nám připomíná, že máme vlastně štěstí, v jaké době žijeme. V době, kdy si můžeme říct: ale je tady krásně.